Jsme Kornfejlovi, výrobci pekařských pecí z Jižní Moravy. Vítejte u dalšího pořadu Peču pro tebe. Já jsem dnes zavítal do Lanškrouna, do pekařství cukrářství Sázava. A zrovna dnes se nacházím u jedné z jejich 36 prodejen přímo v Lanškrouně. Tak pojďme nahlédnout do prodejny. Krásný dobrý den. Dobrý den, vítejte. Vidím, tady máte samé krásné výrobky, nejrůznější druhy koláčků, chlebu, ale i lahůdkařinu, dorty vidím, knedlíky, všechno si vyrábíte vlastní? Všechno vyrábíme vlastní. Kdybych vám mohla něco doporučit, tak vám doporučím tady ten náš výborný rohový koláč. Všechny 3 náplně politý másílkem, moc dobrý. Nebo takhle třeba z kořicového Františka, výborný. Nebo teďka náš top výrobek, tady plněný croissant pistáciovým krémem. Kafíčko vám můžu uvařit. No to jste se mi trefila úplně do chuti, to strašně moc rád ochutnám a hlavně to tady krásně voní. Výborně, moc vám děkuju. Dobrou chuť. Děkuju. Nevím, čím začít. Za mě ten pistáciový croissant je naprostá pecka. Nezbývá nic jiného, než se vydat přímo do provozu, který je kousek odsud. Tak jsme tady. Velká, krásná, moderní, automatizovaná pekárna Sázava. Tak jdeme dovnitř. Krásný dobrý den. Dobrý den, vítejte v Sázavě. Já už vedle sebe mám pana Kolerta mladšího, který je syn vlastně jednoho ze zakladatelů této pekárny. Dobrý den ještě jednou, můžeme si tykat? Určitě, ahoj. Já jsem Standa, ahoj, určitě se nám bude spolupracovat mnohem lépe. Super. Jirko, řekni nám v krátkosti něco o historii vaší pekárny, jak to vlastně bylo? Tak k té historii tak je asi důležitý říct, že dneska sedíme v 3. budově, v 3. pekárně. Úplně ta první, tak ta byla v malé vesničce tady za mnou v Sázavě, proto se i pekařství a cukrářství Sázava jmenuje Sázava, protože tam se to všechno událo. A to byla úplně malá pekárna, kde my jsme si vlastně s bráchou a s kamarádama a s dětma od pana Matějka hráli a oni tam pekli chleba, nebo tam se snažili něco tvořit, jak oni říkají, protože to ještě mělo k výrobkům daleko. Potom se přestěhovali do pekárny tady v Lanškrouně na Nádražní ulici a tam už to začínalo dostávat nějaký rozměr. Založila se první prodejna tady v Lanškrouně, takže už to začalo dávat nějaký smysl. A nyní jsme vlastně tady v 3. budově, to je vlastně na pozemku mezi Sázavou a Lanškrounem. A teďka vlastně už můžeme říct spíš, že to je větší pekárna. Není to úplně malá pekárna, ale větší pekárna nebo velká pekárna, na kterou jsme všichni pyšní. Jirko, takže ty jsi v podstatě druhá generace pekařů tady ve vaší firmě. Je to tak. Vlastně majitelé to založili, pan Matějík s mým taťkou a teďka se snažíme o to, aby se vlastně ta druhá generace zapojila. Já jsem tady dneska výrobním ředitelem, na což jako jsem hrozně pyšnej, že ty věci můžou ovlivnit to, co teďka vlastně založil. To je skvělý. Jsem moc rád, že vlastně už přes rok, dneska vlastně to je přesně rok možná, kdy tady pracuje i můj bratr, který vlastně je na pozici technolog a myslím si, že ho to hrozně moc baví a ukázal taky, že za to umí vzít, takže jsem za to hrozně moc rád a věřím, že se začnou zapojovat i další a že i děti od pana Matějka se zapojí časem. Vím to, že se zapojí časem a budeme prostě furt tvořit tu rodinnou firmu. A kolik máte dneska vlastně zaměstnanců? Ale dneska, tak teď bych to asi neřekl úplně přesně, ale je to kolem 500 zaměstnanců. Je to poměrně dost brigádníků, kteří nám pomáhají a jsou tady z okolí z Lanškrouna a já si jich hrozně vážím, protože bez nich by to taky nešlo, je potřeba na ně myslet. No. Panečko, to už je opravdu velká firma, tohle uřídit, to není legrace. Kolik máte prodejen dohromady? Hele, dneska máme 36 prodejen, začínáme od Olomouce, od toho jihu, když to vezmu, naposled jsme otevřeli prodejnu v Prostějově, na kterou jsme hrozně moc pyšní. Daří se nám tam, myslím si, že lidi jsou moc rádi za naše výrobky a že zase děláme radost tam. A stříháme ten vlastně, řeknu, Pardubický kraj a jdeme až do Hradeckého a končíme vlastně v Hradci. No. Takže některé ty prodejny jsou tady za náma vidět, že jo? To máte krásně vyzobrazené. Ten design už je teďka nějaký ty detaily vlastně se nám tam prolínají, takže
na první pohled je pak jako jasný, že kde seš v Sázavě. No jasně, fakt je to hezký, originální. Jsme se na ty prodejně byli podívat, já jsem ochutnal nějaký výrobky, viděl jsem, že i pečete přímo na těch prodejnách, což je taky super, určitě to zákazník ocení. Hele, čerstvost je za mě strašně důležitá. Souhlasím. Každý si může najít to svoje, to prostě bez debat. Někdo má rád pšeniční věci, žitné věci, ano. sladký, slaný a tak dále. Ale všichni víme, že prostě, když si dáš ten teplej rohlík s máslem nebo housku s máslem, řekni sám, to prostě miluju. Jo. No, takže jasně, mám to stejně. Prostě to si koupím, mažu domů za ženou a jedem. Jo. Mi to potvrdí, prostě máslo nic na to nedává, prostě hlavně, aby to bylo teplý a proto si myslím, že ty lidi chodí hodně k nám, protože vidí, že tam fakt pečem a dává jim to smysl. No. To je super. Já jsem koukal, že vy vyrábíte nejenom pečivo, ale i zákusky, knedlíky, jo, a další vlastně studenou kuchyni. Máte ten sortiment strašně široký. Jo. Ne vždycky je to výhoda, že jo. Takže samozřejmě a díky za to, že si z toho všimnu, ten sortiment je poměrně široký. Je to od knedlíků přes nějaký lahůdkářský věci, zákusky a tak dále, po cukrářský výrobky, skvělý cukrářský výrobky, to musíme podotknout, protože holek si hrozně vážím. Ta práce je prostě ruční a víme, že to prostě není jednoduchý. Takže super a patří k tomu samozřejmě i ten pekařský sortiment. Že? To je rohlík chleba, takový to, jak já říkám, taková ta česká svíčková pekařská, to je ten rohlík. Že? Bez toho se prostě jako neobejdeš. Jo? Souhlasím. A ten tady bude vždycky, takže to si myslím, že k tomu určitě patří. No. Já už to říkal několikrát, protože my jsme v podstatě taková jako rohlíková velmoc. Jo. Ten rohlík tady bude pořád základ. Přesně a určitě tak. I ty jako sám... smažák. No jasně. Můžeš sám říct, kolik těch rohlíků jako určitě prodáte, protože to musí být strašný kvanta. Je to kvanta. Já jsem vždycky čekal na ten moment, kdy prodáme miliontej rohlík, řemeslný rohlík za měsíc. Ano. A to bylo vlastně na přelomu tohoto roku. Takže super, takže skvělý. Já jsem na to vždycky hrozně moc čekal a myslím, že se to prolomilo právě, když se otevřel ten Prostějov, takže ten nám k tomu pomohl a je to skvělý. No. Tak to až neuvěřitelný, kolik rohlíků tady pečet. Je to skvělý. Je to jeden druh vlastně toho rohlíku, který vlastně kyne na prodejně, pečeme ho na prodejně. Nechci říct úplně, jak ho vyrábíme, protože to jsou takové věci, kterými si trošku už dneska chráníme. V pořádku. Protože i ten box, ve kterém to skladujeme, jsme si dovezli z Holandska. A Holanděni jsou špička prostě v tom chlazení, ani nevím, jestli to víš. Jo, samozřejmě slyšel jsem o tom, protože ten trend je neustále vzrůstající, jo, a ta poptávka... Ale víš, proč Holanděni jsou nejlepší v chlazení? To netuším. No, protože musí převážet přes celý svět kytky, že? To mě nenapadlo. No. Takže to je prostě vždycky daný historicky, prostě, že někdo je v něčem dobrý a myslím si, že ten box tomu dal ještě jako takový jako... Jo, takovou tu třešničku na dortu. Sbírám takový ty procentíčka jenom do té kvality a nikdy nebudu spokojený, ale myslím si, že ten box nám zase pomohl. Jirko, já bych byl hrozně rád, kdybychom se mohli pát přímo do výroby, protože bych rád lidem ukázal, že nejenom jako velkopekárna umí vyrábět dobrý chleba, ale že ty stroje a vybavení vlastně slouží k tomu, aby to pomohlo hlavně těm lidem, aby to nebyla taková ta opravdu dřina, jako to bylo dřív. Takže jestli můžeme mrknout taky do výroby. Pojďme se tam podívat. Těším se. Super. Jeden z důvodů, proč jsem dneska přijel do Lanškrona, je to, aby jsme si ukázali, jak se peče chleba v podstatě v automatizované pekárně. Jirko, takže tady v podstatě všechno začíná. Jasně. Suroviny. Hele, tady si nadávkujeme kvás, můžeme si to pak hnedka ukázat, nadávkujeme si kvás. Ano. Nastavíme si recepturu vlastně tady přes počítač, všechno se nám automaticky naváží, spočítá a všechno to jde. Přesně tak. Všechno to jde tady vlastně do té díže, nastavíme si program na míchání a zamícháme to, jak to potřebuje. Výborně. Všechno obsluhuje jeden člověk, takže to urychlí spoustu času a ušetří ty síly. Přesně tak, hlavně já mám jistotu, že když tam dám 2 kg soli si nastavím, tak tam přijde 2 kg soli a nepřijde tam 2,5 kg soli. Ano, Neříkám, že chci někdo podvádět, ale máš jistotu, takže to je super. A za další věc víme, že to míchání je takový, jak my potřebujeme, aby ta kvalita byla furt co nejvíc stejná, takže tak.
rovnou můžeme vidět vlastně další pomocníky, které tady máte. Přesně Ať už je to překlapič žíží, aby jsme nemuseli tahat to těsto, takže nám krásně díš vyjede nahoru, vyklopí nám. Nevím, kolik tam máte, 250 kg těsta? Nějakých 200-250 kg těsta, takže to by se asi trošku nadřel, nebo kluci by se nadřeli, takže překlapěč pomůže, doplním tě, dělička klasická, že jo, takže oddělíme ten klonek na tu požadovanou gramáž, kterou potřebujeme. Ušetří nám to vážení, každý kus zvlášť, jasně. Přesně tak, nemáme ty vály, že jo, jak dřív bývalo a ty popelníky vedle toho. Ušetří to spoustu času, že jo, samozřejmě. Přesně tak, pak tam máme vykulováč takže uděláme tu kuličku, to je super, chcem to dotáhnout co nejvíc. Ano. A tady vlastně za náma vyvalováč. A potom jdeme ty bochníky a rovnou do vošatek. Přesně tak. A jdeme do kinárny, vlastně to je ten velký box za náma, kde budeme kinout. 3/4 hodinky, bajočko? Hele, zhruba 50 minut jsem kinout co nejdýl, spíš takový zpomalenější proces, takže čím díl, tím líp podle mě, takže... Určitě, radši zpomalu. Přesně tak, a v klidu, rychle. Takže tak, kolem 50 minut. Takže po těch 50 minutách máme chleba nakynutý. Přesně tak. A překlápí se nám vlastně na ten sázecí stůl. Po 50 minutách nám to sem přijede, na tady ten odsazovací stůl, potom tam může být nějaká úprava, ať je to vlažení, nařezávání vlastně tady. To teďka neuvidíme, ale tam už jsou jenom takový ty detaily, nebo to dozdobení toho chlebu a jdeme rovnou do pece a nemusíme se s tím nějak moc trápit. No. Super, a máme jeden chleba jako druhý. Přesně tak. Super, tak jdem péct. Vidím, že tady máte spoustu strojního vybavení, spoustu pomocníků. Na který jste nejvíc pyšný? Nemůžu říct asi, že jsem na něco víc pyšnej nebo na něco méně pyšnej. Důležitý je, aby to všechno bylo, aby nám to hlídalo tu kvalitu a drželo tu kvalitu. Yes. Začíná to určitě u kvasu, kdy prostě potřebujeme, aby ty věci měly správnou teplotu, víš to sám, aby měly nějaký zrání, který potřebujeme a tak dále. Hmota je potřeba. Přesně tak. A musíš to mít pod kontrolou, takže tak. Druhá věc, určitě na to navazuje jak velká chlebová linka tady vlastně za námi, která produkuje 1000 chlebů za hodinu, to je ta větší navážka, u těch menších nějakých 1200-1300 chlebů, klidně 1400 si myslím, že dokážeme jet. A navazuje to i na ty další technologie, že jo. Dobrý chleba musíš mít z čistý bedně, takže prostě velká myčka, jasně, super myčka, která vlastně jedna z největších v téhle zemi určitě si myslím. Takže ta nám hodně pomáhá k tomu, aby to bylo všechno v čistotě a aby to mělo nějaký řád. To už je dneska standard, že jo? Přesně tak. To jsou věci, které nám určitě pomáhají, ale viděli jste vlastně ráno i výrobu knedlíků, takže nějaký hnětač. Jsou takové drobnosti, ale prostě pomůžou. V finále strašní pomocníci. Přesně tak, hrozně to pomůže. Další věci vlastně na cukrárně. Dneska ta cukrářská výroba je hodně ruční výroba, ale máme třeba vodní paprse, který nám nařeže vlastně ty tvary, které potřebujeme. Zákazník má vlastně zákusek jak zákusek, nebo řez jako řez. Takže máte stejnou váhu. Přesně tak, jasně. Máš stejnou váhu, máš nějak, jako dodržíš ty gramáže náplně a tak dále, takže to je všechno. Zároveň minimum odporu, že jo, taky určitě. Super. A víš, že když nařežeš jeden zákusek doma a zkusit to udělat 10 000krát za ten den. Neuvěřitelné. Takže prostě je potřeba myslet i tady na to v tomhletom směru a každý ten stroj má nějaký smysl tady. Řekni mi ještě, kolik těch chlebů dneska upečete tady každý den? Ale když máme ty silníny, tak určitě přes 20 000 dokážeme zvládnout, klobouk dolů před klukama, protože není to úplně jednoduchý samozřejmě pro ně, ale takový ten standard asi 17 až 20 000, podle toho, jak se lidi vyspí a jaká bude objednávka. Jaký ještě sortiment další tady vyrábíte? Ale tak k tomu sortimentu pro nás vždycky byl důležitý ten chleba. Což, je to hlavní gro? Jo, jasně. Pamatuju se, když vlastně taťka koupili nový pece z Čejče a byli ještě na staré budově, tak najednou se jim ty objednávky na ten chleba exponenciálně prostě zvedly. Taťka mě vypravoval, že nestíhal brát telefony. Že už ani nevěděl, že to je základ pekárny, že jo? Tak, aby najednou si uvědomil, že to ani nestíhá vyrábět, ale furt ty telefony bral a furt to všem sliboval. Takže na tomhle vyrostl ten chleba, nebo pekárna vyrostla na chlebu. Chleba byl ten sortiment, který nám vlastně pomohl vybudovat tu pekárnu. Dneska ale jsme pyšní na to, že dokážeme dovízt tu housku a ten řemeslný rohlík přesně tak v těstě na tu prodejnu a tam všechno odpíct, protože víš sám, není to jednoduchý.
Mění se počasí, všechno. Pekař se špatně vyspí, že jo? Jo. Tak naštěstí tohle už snad nás jako se netýká, ale to počasí, máš pravdu, i že to počasí dokáže hodně ovlivnit a my musíme být kolikrát hodně rychlí, aby to nikde nezačalo pracovat, aby ta kvalita byla furt stejná. O to víc potřebujete šikovných lidí, nejenom tady ve výrobě, ale na těch prodejnách, že jo? My se o ty lidi se snažíme i starat, musím říct, že máme tady šikovní kolegy a kolegyně, kteří prostě nastavili nějakou firemní kulturu a bez té by to prostě nešlo. Ty sám si viděl vlastně nahoře terasu. Ano, teď jsem to chtěl zmínit, přesně tak, že to máte pro lidi tady krásný zázemí, jo, pro nějaký oběd, svačinu, že jo, a podobně, tak. Kávu. Tak víš sám, že pekař za chvilku přijde, ještě tady je prázdno, ale za chvilku přijde, bude 2:30, 3 hodina a bude tady až do rána, takže chcem, aby to zázemí měl fakt super, aby se dobře najet, aby prostě byl OK a aby se sem těšil, aby to dělal. To je strašně hezký, že se takhle věnujete těm zaměstnancům. To je super. Celozrnné pečivo podle tedy definice je v podstatě pečivo, které obsahuje více jak, nebo 80, alespoň ne více, ale alespoň 80% celozrnné mouky. A v podstatě pokud vememe obilovinu, tu obilku, tak víme, že vlastně ta je tvořena z různých složek a ta složka, ta celozrnná, to je i včetně obalů, nejen ten vnitřek, ale i ty obaly. A právě ty obaly té obilky jsou velice významné pro zdraví nebo stav toho zdraví člověka, protože obsahují i větší množství třeba některých složek, minerálních látek, obsahují vlastně tu vlákninu, kterou potřebujeme pro náš organismus a podobně. Takže pokud je to pečivo, tedy teď nevím, jestli je to méně vymleté nebo více vymleté, protože ale dle mého soudu, pokud je teda méně vymleté, to znamená, že je vlastně více tam těch obilovin, těch obalů, tak je to prostě pro člověka výhodnější. V podstatě je dvojího typu, je jednak rozpustná a nerozpustná a jednak pomáhá v podstatě vlastně posouvat tu složku konzumovanou v tom trávicím traktu dál k tomu východu, teda abychom se zbavili toho odpadu. To je vlastně první část jako té funkce. Pak je významnou funkcí to, že zvlášť ta rozpustná vláknina vlastně snižuje třeba i vstřebávání těch cukrů, ale i tuků jako z toho trávicího traktu. To znamená, ona i jakoby vylepšuje ten glykemický index třeba, že prostě jakoby chrání ten organismus před tímhletím vstřebáváním. Pak má celou řadu dalších funkcí. Pokud je to rozpustná vláknina, tak v souvislosti s střevní mikrobiotou, což je osídlení prostě našeho organismu bakteriemi, tak vlastně se z té rozpustné uvolňují mastné kyseliny s krátkým řetězcem, které mají velký význam zase zdravotní třeba pro člověka, protože vlastně chrání buňky tlustého střeva před třeba rozvojem rakoviny v té oblasti toho trávicího traktu a má celou řadu dalších funkcí i ještě jiných, že určitý typ třeba vlákniny vlastně aktivuje právě ty pozitivní mikroorganismy, které v tom našem trávicím traktu fungují a které vlastně dneska se říká, že střevo je vlastně druhý mozek, které vlastně ovlivňují ten zdravotní stav toho člověka přes imunitu a další faktory prostě dál.
ten žitno-pšeničný chleba máme upečený. Myslím si, že krásný, je rustikální. Super. Ale leží mi ještě v žaludku jedna věc, prosím tě, řekni mi, jak to bylo vlastně s tím tátou a panem Matějkem, že se vrhli zrovna jako do pekařiny. Ale to byl takový jako velký příběh, protože vlastně v té pekařině nejdřív čuchnul si, myslím, pan Matějk, no tak jsem to slyšel, pan Matějk, který vlastně kdysi viděl jednoho pekaře, jak ještě v komunismu do toho zaměstnání vozí chleby. A on si na toho pána vzal kontakt a říkal, já ho chci zkontaktovat, chci se u něj jakoby ty chleby naučit a chci to pak jako dělat. Takže mu zavolal a on mu říká, hele, nedělejte to je hrozná práce, je to práce v noci, je to žřehole prostě, nedělejte to. On to ale nevzdal, tu myšlenku měl vlastně pořád a ten příběh vlastně z propojení s mým taťkou, že vlastně oni žili v jedné vesnici tady v té Sázavě. Ano. No a můj strejda, pan Matějk dělal fasádu a táta šel okolo a zeptal se, jestli nechce pomoct, tak jako strejda tak klidně a slovo dalo slovo a on říká, a co děláš zítra? On že jdou do Prahy, si tam zařiďovat živnosťák, tam měl můj taťka a Dalibor, no já tam taky jako potřebuju jet, takže by jeli spolu. No a až tenkrát v tom autobuse vlastně taťka říká, no a co ty tam vlastně jdeš dělat? A strejda, že se jako jde podívat na ty stroje ohledně jako pekařiny, že o tom přemýšlí, ale že ho hodně lidí jako zrazuje od toho. Ano. A táta jako říká, no a co chceš vyrábět? A on, no chleba bych chtěl vyrábět. A taťka, on jako i nadšenec, tak hnedka říká, a to nejenom chleba, musíš dělat ty rohlíky a koláče a všechno prostě. Takže do toho najednou jakoby takhle spadli a od té doby prostě jsou spolu a nějak to dávají dokupy. No. Ty lidský příběhy prostě a vůbec v tom pekařském jako oboru mě to fakt strašně jako baví. Jo. A hrozně se mi líbí, že jako vy jste vybudovali tady velikánskou firmu, ale chtěl bych poukázat na to, že je to vyráběný v podstatě ve velkopekárně, neznamená, že by to mělo být chudší v té receptuře, nebo že by ten chleba neměl být nějak jako kvalitní. Takže tohle bych chtěl určitě vyvrátit všem těm konzumentům. Super. A i divákům vlastně, protože si myslím, že vyrábíte výborné výrobky. Díky, já jsem vždycky za to moc rád, za tyhle ty slova. Já sám sebe nerad hodnotím, takže rád si to poslechnu od někoho jiného, jak kladnou, tak špatnou recenzi. Ale jak říkáš, vždycky ta kvalita jde posouvat, je úplně jedno, kde to děláš. Vždycky se to dá dělat jakoby líp a může se to dělat prostě do nekonečna. Na tom je to krásný. A ty negativní věci nás právě posouvají dělat věci jako líp, že jo, samozřejmě dál. Přesně tak. Ale potřebuješ tu produktivitu, abys vydělal ty peníze a zaplatil ty lidi, aby měl nějaký standard, takže to taky chceš. A aby to rostlo dál, že jo. Přesně samozřejmě. Tak. Třeba pro další generace. Je to tak, je to tak. Chtěl bych ti každopádně moc poděkovat, že jsem mohl dneska zavítat k vám do pekárny. Třeba se sem někdy ještě vrátím a natočíme něco dalšího. No já doufám. Hele, skvělý, moc krát díky. Hezky, ať se daří. Díky, ahoj. Jsme Kornfejlovi, výrobci pekařských pecí z Jižní Moravy.